9,90, jako promiň, ale to může dát snad každá hospoda. To já jsem viděl takový bonusy v podobě různých ovocí v tom besoáru, to se člověk nazbírá doma a potom spát. No, považoval jsem za bonus při restauraci. Nicméně včera nás poslouchala jedna kamarádka, když jste se o tom bavili. No to o tom mluvíme znova. Zdržení v koloně u Ejpovic a pak před Berounem. Dlouhé kolony v obou směrech jsou na trase Tábor Benešov před Vyličínem a na trase z České Lípy na Vladu ceny a druhou půlku můžete splácet s nulovým úrokem až po dobu 2 let. Přestaňte s ní a přijďte nám pro bezpečný úvěr na polovinu vozu Volkswagen Polo. A pozor, super jen do konce října. Autorizovaný prodejce Volkswagenu, společnost Ross, Brně na Pozičí. Už je to tady. Startujeme novou topnou sezónu. Milí Brňané, otočte kohouty a nenechte se zaskočit prvními mrazíky. Dokončujeme letošní modernizaci rozvodů, aby naše dodávka tepla a teplé vody byla ještě úspornější a spolehlivější. Být napojen na teplárně Brno se vyplatí. Vydejme Brno už od 1930. Byl o ten první koncert, ale ty lupeny, které pro vás máme dneska, ty dva, jsou právě na 7.7. Máme i třetího volajícího, respektive abychom byli konkrétní, třetí volající a to je Hanka. Hanko, ahoj. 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 Jak se máš? Dobře se mám. To je nejlíp teďko. Jo, poslouchala jsi dnešní žádost o ruku? Aha. Výborně, díky borci. To zatáčí parádu. CZ lomeno přijímačky. Dr. Klein. Kvalitní brýle už nejsou drahé. Dr. Klein. Brýle, které sluší. Dr. Klein. Policajti. Autorizovaný. To bude bouračka. Škoda, Máme Borisa Špolí, vole, kde jsou tady ti dementní, vole, sběrači žaludu, kaštanů a pokrycí. Právě teď začínají nejrychlejší dopravní informace z celého území České republiky. Hromadná nehoda na dálnici D5. Na 17. kilometru směrem z Prahy do Plzně. Těžká nehoda a děkujeme, situace v Domen, vyzapisovaný ze všech stran, lezu Čanskou, tam semafory, ty tady kolony na hodinu minimálně. Děkuju a ještě Global Assistance Dan Bodek. Pěkné dopoledne, Vlasto na D1 směrem na Prahu je stále kolona. Ale jak to nedobytuje? Jedeme 70 na 160 km a mezi 120. Ty vole! To vypadá drsně. Když tě našel noční hlídač, byl by to jen příběh bláznivýho kluka, nebej to, že ve tvých dětských rukách, nebej strachu, pohlo by všechno jinak. Ty vole! Co si svýho nejštělivý, strkají to možná. Tak seš čurák nebo co?
být výrobníkem ledu za nádherných 9999 korun. Ale právě teď americká lednice Felko s 20% slevou přináší na svátky. Kurva. Posraný cedule, vole. Chtěl na benzínu asi. Zlaté prasátko nebo jiný zlatý dárek pro vaše blízké za internetové ceny. Navštivte České zlatnictví v Brně Králově Poli Palackého třída 88 nebo si vyberte na stránkách našeho e-shopu na adrese www.ceskezlatnictví.cz. Naší specializací jsou šperky s pravým českým granátem, zlaté a stříbrné soupravy, dětské náušnice, šperkovnice a kompletní sortiment. To je prase, vole. Řidič profesionál. Fakt jo.